Jaký bude slavit úspěch se svým scénaristickým debutem Létos gentlemanem, to se dozví už zřejmě zítra na pražské premiéře, a nebo už možná o tom něco ví, to už nám řekne pan Jaromír Hanzlík. Ahoj. Ahoj, dobrý den. No. Tak tušíš už něco o svém novém filmu, protože byly předpremiéry mimo pražské, předpokládám. Já jsem ten film viděl teprve asi před 10 dny poprvé, protože pan režisér Adamec mě ho do té doby neukázal, ale byli jsme teď o víkendu, jsme dělali takovou spanilou jízdu, kde jsme ten film v předpremiérách představovali, abychom měli nějakou zpětnou vazbu. Začínali jsme v Bratislavě a tam nás přijali opravdu až dojemně krásně. A pak jsme byli v Náchodě, v Kroměříži, v Přerově, v Dvoře Králové nad Labem. A musím říct, že pro mě bylo opravdu překvapením, že ten film přijali velmi vlídně, tak jsem zvědav, jak to bude pokračovat. Tak držíme velmi palce, já nebudu tajit, že se také v tom filmu objevuji, ale ano. Samozřejmě jsem nebyla tak často na natáčení, proto je mnoho na co se ptát. No mě překvapilo, že jsi tady nebyl úplně u všeho, u střihu, u vzniku, ale tím spíš mi můžeš říct, jestli teď ten výsledek, jak moc je jiný od tvé první představy, od prvního zápisu na papír. Nebo je to, co jsi spřál přesně? No, to je otázka za 10 000 dolarů. Mm-hmm. A odpověď za 20 000 dolarů. No dobře, tak o tom si popovídám. Víš co, protože já jsem se se scenaristikou jaksi popasoval poprvé v životě na svoje stará kolena. A takže já nevím, jak to chodí běžně. Ale samozřejmě, že když píšeš scénář, tak jednak si představuješ pod těmi postavami nějaké konkrétní herecké tváře a pak dojde k tomu, že to dostane do ruky režisér a distribuční společnost Bioskop a řeknou, no dobrý, ale my bychom raději viděli nějaké mladší tváře. No, takže musíš ustoupit, ale já jsem rád, protože těmi mladšími tvářemi je Igor Bareš, Alenka Antalová, Tereska Kostková. A musím říct, že to obsazení je skvostný a že jste to všichni hráli úžasně a tomu jsem opravdu rád. No a pochopitelně, že když se toho ujme režisér, tak jeho vidění je někdy třeba mírně odlišné. Mm-hmm. A měl teda Adamec velkou smůlu, že měl denně na place nejen teda hlavního herce, ale taky toho scenaristu. Takže jak se vyjádřil, seděl jsem mu za krkem, ale já jsem se snažil, jak říkají mladí, prudit co nejméně. Tak pan režisér věděl, co přijímá, věděl, do čeho jde, a to no, je v pořádku. Věděl, no. Tak je potřeba říci, kdyby náhodou byl někdo nezasvěcený, což si nemyslím, že kromě jmenovaných herců tam v hlavní roli exceluješ samozřejmě ty, tedy Jaromír Hanzlík v hlavní roli gentlemana. No víš co, já jsem to původně zamýšlel tak, že by to měla být hlavní role. Protože když si napíšu scénář, tak v tom přece nebudu hrát kostelníka. No tak, že? Logicky. No. Pokud to není hlavní kostelník. Ne. Ale co se nestalo? Představ si, že ten zmíněný Igor Bareš a ta Alenka Antalová, kteří hrajou ty druhý hlavní postavy, tak to hráli tak skvěle, opravdu tak skvěle to hrajou, že mě jako hlavní postavu upozadili do, jo, a teď se ve mně tluče takovej svár mám v sobě, herce a scenaristu. Jako herec si říkám, sakra, ty jsou dobrý, ty mě přehráli. Ale jako scenarista si říkám, to je dobrý, protože oni jsou výborní. Takže je to zajímavý. No. Takový jsem strašně zvědav, jak to přijmou lidi. Já nesmírně a už zítra se to dozvíme. Tak nejprve písnička a pak pokračování stále ještě o gentlemanovi. V těch setkáních pan Jaromír Hanzlík, herec a také už scénárista, byť je to jeho první scénaristický počin Létos gentlemanem, určitě jste zaznamenali, vstupuje právě do kin a povídali jsme si o tom, že se Jaromír velmi těší, jaká bude odezva a jestli dopadne tak, jak si přál. A já si dovolím, Jardo, ještě zůstat, protože jsi herec, zkušený herec, vlastně moderátor, měl si i svůj pořad, úsměvy filmu, ale scénaristika si sám říkal, že byla první. Jak si tě našla touha psát? To asi třeba deníček, když jsi byl malý? Ne, to ne, nikdy. To bylo takový zvláštní, protože nějak předloni to bylo, vlastně teď už je nový rok, takže předloni v létě najednou jsem zjistil, že
na plátnech kin a na televizních obrazovkách převažují kriminálky, detektivky, násilí, krev, sci-fi, horory. A protože to není nic pro mě, tak jsem si říkal, sakra, to je škoda, že a najednou mě Lenka, moje partnerka, říkala, no když se ti to nelíbí, tak něco napisám. Takhle jednoduše, takže jsem si koupil sešit a tušku, no a do toho sešitu jsem napsal příběh, no a ten příběh jsem potom dal přečíst nejprve svým nejbližším a potom nejbližším profíkům. No a když se to líbilo, tak to pokračovalo až tak, že to dostal do ruky Jirka Adamec. My jsme to vloni v létě natočili v těch příšerných vedrech, však si vzpomínám. Vybavuji si, ano. Ano. No a teď je ta chvíle, kdy opravdu jsem velmi napnut, jak to diváci přijmou, protože výborný je, když divák do kina přijde. Ale ještě lepší je, když divák z toho kina odchází s takovým tím dobrým pocitem, příjemně naladěn, to, co jsme si přáli. A my jsme si tehdy s Jirkou Adamcem řekli, dali jsme si tak jako do vínku, že bychom chtěli natočit film Pohlazení po duši. A kdyby ti diváci odcházeli z kina Pohlazení po duši a ještě navíc to, jak říkáme, rozkecali, no tak to je ten nejlepší divák, když přijde druhý den do zaměstnání a řekne, včera jsem byl v kině, viděl jsem něco moc pěknýho, jdi na to. Tak to, kdyby se stalo, tak to bych byl opravdu šťastný člověk. No byl by tím rozhodně oceněn právě scénárista Jaromír Hanzlík, protože to je rozhodně velmi náročná věc. Mít námět je jedna věc, ale psát dialogy je věc druhá. Předpokládám, že i to si dělal, že nejsi jenom autor té myšlenky. Ne. I ty dialogy. No samozřejmě. No všechno, no to je ale potřeba říct, to spousta lidí námět a mají za to, že už to tam poslali, to je fantastické. Ne. Tohle je poctivá práce od začátku až do konce. Překvapilo tě něco při tom psaní? Nebo jak jsi to pociťoval? To je přece něco jiného, je to chtít napsat a pak se to děje. Ty postavy třeba vedeš je, kudy chceš, nebo si to najednou vedou třeba sami, nebo já nevím, já si to představuju. Co se stane ve světě psaní? To je velký svět pro mě. To je zvláštní, protože já jsem měl blízkého přítele, dramatika a spisovatel Oldřicha Daňka. Vzpomínáš si na něj? Vzpomínám. A to byl opravdu blízký člověk a on toho napsal hodně a znamenitý. A jednou mě říkal, víš, to ti je zvláštní, když něco píšu, tak přijde okamžik, kdy narazím na stěnu a nemůžu dál. A pak přijde nějak, pak to odložím a přijde nějaký impuls, může to být úplná maličkost. A cvrnkne to do tebe a najednou můžeš pokračovat. Tak to se mi stalo. No, to, takže to se dělá. Ano. A pak druhou věc mě říkal, že v určitém okamžiku, když píšeš, tak ty postavy si začnou žít vlastním životem. A já jsem si myslel, že si dělá legraci, nebo že to není možný. A opravdu se stalo, že v určitém okamžiku ty postavy si začaly žít vlastním životem a já jsem to tak jakoby už jenom organizoval. A třetí věc, kterou říkal ten Olda Daněk, a to se mně velmi líbilo, no a pak to napíšeš, dostane to do ruky dramaturg a původně zamýšlené postavy babičky udělá dělostřeleckého důstojníka. Tak to se mně naštěstí nestalo. Nestalo, protože jsem jednak dramaturga neměl. Měl jsem dva kamarády, kteří mě v tom nezištně pomáhali. To byl Gustav Oplustil a Maria Loucká. Já jim za to děkuju. K tomuto filmu je také píseň, logicky, musí nějaká doprovázet. My si za chviličku pustíme. Jak ta vznikala? O koho tam uslyším? Myslím, že Olgu Lounovou máme. Ano, Olga Lounová a Noit Bárta. Ale to je samozřejmě už věc režiséra, do toho scenarista nemá co zasahovat. No tak se podíváme, co tam pan režisér Adamec vymyslel. Je to jednoduché, já jsem se prostě překoukla. Myslela jsem si, že už je tady ta písnička, která se nám krásně hodí k létu s Gentlemanem, ale počítač byl jiného názoru, stejně jako mnohdy možná pan režisér Adamec, možná jsme teď měli stejný rozpor s počítačem, a takže Beatles samozřejmě není, nebo od Beatles píseň není ta, kterou uvidíte ve filmu Uslyšíte léto s kovbojem, ale my vám ji pustíme, takže zůstaňte s námi na Vlnách dvojky s hostem Jaromírem Hanzlíkem. Vidíš, a teď si se Teresko zamotala, protože mnozí novináři, ač jsme tisíckrát řekli, že Léto s Gentlemanem není pokračováním Léta s kovbojem, že to s tím nemá nic společného, tak to pořád opakuju a teď si se taky přeřekla. Já jsem řekla Léto s kovbojem? Ano. No neříkej. Ano. To je dokonalý. No a takže to nemá s tím nic společného. Ne. Tak už vím, proč jsem to asi podvědomě řekla, abychom to vyvrátili definitivně. Ano,
No a jak to, že se to tomu tedy tak v tom názvu podobá, že se nám to stane? No, jen víš tak. Co, mně se ten název docela líbil a myslel jsem si původně, že bude jenom tak mírně upomínat na ten kdysi populární film Léto s kovbojem. My jsme s Jirkou vlastně si řekli, že bychom chtěli z toho filmu Léto s kovbojem převzít tu příjemnou letní atmosféru. Mm-hmm. To bylo všechno. Ale opravdu jsem netušil, co se stane. Ale... A všichni říkají, že to je pokračování a ptají se, proč to nehraje Kolářová a tak dále, tak dále. Takže pro Boha není to pokračování. A tak zaplať pánbů, že se to stalo, protože díky tomu to teď jako velký vykřičník můžeme vlastně udělat. Ano, prostě ano. To Leto s gentlemanem. Mimochodem to téma gentlemanství. To není jen tak náhodou. Chtěl si nějakým způsobem aspoň podprahově poukázat na něco, co buď chybí, nebo by se mělo objevit. No, tak nejsem moralista, ale tím, jak vlastně ty roky ubíhají a jak si všímám, že ta společnost nějak zvláštním způsobem hrubne. A když ta společnost hrubne, tak tam moc prostoru pro tu noblesu není. A tak jsem si říkal, že by možná bylo dobře, aby na tý hrubý záplatě vyrostl třeba kvítek rudého máku, jo. Vlčího máku, pač, to je takový hezký. Tak mě takový obraz přišel. No, ale já bych ještě chtěl k tomu říct, Teresko, jednu věc, ano. Že kromě toho, že tam hraješ ty a Igor a Alenka a já, ano. Tak se Adamcovi podařilo do toho filmu obsadit opravdu plejádu skvělých herců špičkových, který tam hrajou jenom malinký role, a opravdu jim stálo za to přerušit své dovolené a na jeden nebo na dva dny přijet za námi do Zduchovic a ty roličky tam se hrát. A já jim za to opravdu moc děkuju, protože někteří jsou skutečně znamenití. Máš chuť jmenovat někoho? Ano, tak na mátku. Mám pojďme, chuť, jestli pojďme můžu. Naopak, já budu jenom ráda. Nevím, jestli se mi to podaří, všechno bylo jich hodně, ale Ivanka Chýlková je skvělá, Arnošte Goldflam, Mirek Etzler, Jana Boušková, Honza Čenský, Honza Vlasák. Zdenda Žák nebyl Zdeněk tam? Žák. Vybavuju, ano, že jsem ano, to viděla. Ano. No opravdu hodně, a co jméno, tak to špička, takže to jsem opravdu rád. A děkuji jim dodatečně, že s námi že to kruté léto, které bylo, že s námi strávili aspoň jeden, dva dny. Teď bude možná v té zimě velmi milá vzpomínka v tom létě a zahřeje. No, víš co, je dobře, že romantická komedie má premiéru na svatého Valentína, na den zamilovaných, protože když se podíváš z okna, tak možná ty záběry z toho léta nás trošku rozehřejí, ale ono to má ještě šanci, že by třeba se to mohlo objevit před létem znova v kinech, protože jak jsme teďko tak jezdili, tak jsem se poptával, zda ještě existují letní kina, který si pamatuju z mládí. A bohužel jich spousta zaniklo, ale ještě nějaká zůstala. A dokonce jsem zaznamenal, že se nějaká obnovujou, takže bych byl moc rád, kdyby se třeba mohli tento film Léto s gentlemanem objevit v letním kině. To bylo příjemný. Vynikající nápad. A já se teď dívám do režie, aby mi potvrdili, že skutečně teď zazní písnička, která od zítřka bude znít v kinech při filmu Léto s gentlemanem a také možná i v letních kinech. Je to tak? Pouštíme. Hostem dnešních blízkých setkáních není kovboj, ale gentleman Jaromír Hanzlík, herec a scénárista. A doteď jsme se mu věnovali jako scénáristovi, a to opravdu důkladně. A já si teď dovolím obrátit list k herectví a já budu ještě konkrétnější k divadelnímu herectví, o kterém jsem na začátku mluvila. Filmové, televizní, to vše šlo ruku v ruce od počátku s tebou, ale pro mě si dodnes, Jardo, a neříkám to, že tady sedíš, já mám příležitost ti to říct, tě dodnes vidím živě jako Syrana, vidím všechny momenty, všechny chvíle, tvojí energii, já to celé cítím, jako by to bylo včera. Jak ty vzpomínáš na tu dobu, jestli Syrano patří mezi role, které máš, tak to nezapomenutelné, nebo je to jinak? Prostě otvírám svět divadla. No, to ti děkuju za poklonu, no, to víš, divadlo, tak tatínek byl herec, že jo, takže jsem to měl tak nějak trošičku v genech a navíc k tomu divadlu jsem přišel opravdu velmi záhy. Já jsem šel rovnou ze školních škamen do divadla a nastoupil jsem tam v roce 1966 a byl jsem tam skoro 30 let.
tak za tu dobu jsem tam opravdu něco udělal a zahrál jsem snad všechny velké postavy, které se zahrát dali. Ano. Ten Cyrano, Hamlet, Oidipus, Chlestakov, Loupežník. To všechno bylo. Na Cyrana vzpomínám moc rád, protože ta vzpomínka je spojená především s panem režisérem Dudkem, Jaroslavem Dudkem, což byl takový můj guru. A pod jeho režijním vedením jsem toho v tom divadle udělal opravdu hodně. Ty největší svoje věci jsem udělal s ním. A Cyrano se váže taky k tomu, že tam vlastně poprvé v životě jsem alternoval, že nehrál jsem tu postavu sám. Viktor Price byl tím druhým. Ano, byl to Viktor Price. A já jsem tehdy byl docela rád, což nebývá tak obvyklé, že jo, ale já jsem tehdy opravdu hrál úplně všechno a když jsem měl na repertoáru objevit Cyrano, tak Dudek přišel a řekl mi, poslyšte, Jaro, teď přišel nový herec, ten Viktor Price, a ten by měl taky měl mít nárok zahrát si Cyrana, tak budete alternovat. A teďko čekal na moji reakci. A já jsem tehdy byl rád, protože já jsem potřeboval trošku takový herecký šporny. Mm-hmm. Jo? A bylo to nebylo soupeření s Viktorem, to bylo krásný, protože my jsme se navzájem podporovali, protože jsme věděli, že každý z nás bude úplně jiný. Ano. A do dneška, když nějaká divačka především vzpomíná na toho Cyrana a viděla oba, tak říká, že oba jsme byli každý úplně jiný. Ano, já mohu říct posluchačům, že jedna taková divačka tady je. Já jako velké divadelní dítě, velmi divadelní, jsem vás viděla samozřejmě oba několikrát a oba jste byli skutečně skvělí a jiní. To dokazuje, že to divadlo je prostě obrovský prostor pro tu osobnost. Abychom to vysvětlili přesně, ty si přeskočil úplně damu. Vůbec si nešel dělat přijímačky nebo prostě, jak tedy přijde, že přijde napítka z Vinohrad pro mladého kluka? Tak to už jsem říkal mockrát, ale stručně to řeknu znovu. A tobě ne. No, já jsem chodil na gympl, ale už jako kluk jsem začínal takový maličký roličky v televizi, protože moje maminka byla asistentka režie v dětském vysílání Československé televize. No tak logicky, když potřebovala nějaký dítě, že jo, tak jsem tam nastoupil. No a pak jsem hrál větší roličky a to, no a pak jsem začal hrát ve filmu a když jsem maturoval v 66. roce, tak už jsem za sebou měl Finský nůž, Bloudění, Každý mladý muž, Kočárdový dny a Romance pro křídlovku. To je poměrně slušný start. Pět filmů, celkem povedených. No a dělal jsem přijímačky na Damu v březnu a 6.6.66 se maturoval, to se dobře pamatuje. No a protože jsem v tom filmu Bloudění, mě hráli rodiče Jiřina Jirásková, Jirka Pleskot a pan doktor František Pavlíček, který čerstvě nastoupil do Vinohradského divadla jako ředitel, hledal nějakou mladou tvář. Ano. A Jirásková s Pleskotem mu řekli, hleďte se, pane doktore, my jsme teďko dělali s takovým klukem, nechcete se na něj podívat. No tak on se podíval na ty moje filmy a Světe zbor se bez jakékoliv zkušenosti divadelní mě nabídl angažmá. No a po různých peripetiích, kdy tatínek nechtěl a tak dále, tak byl potom přemluven. No a já jsem nastoupil 1. září 66 do angažmá v divadle na Vinohradech. Jenom není pravda, že to nebyla vůbec žádná divadelní zkušenost, když ti byly 3 roky, tak si hrál Děvčátko z kolonie, viď? Jako 3letý si tam vyběh na jeviště a to už je zkušenost. Ano, no tak to tatínek byl šéfem operety na Kladně a tam jsem přeběhl přes scénu, tak jsem rukou plácnul do necek, ty vystříkli a měl jsem jako 3letý dítě aplaus na otevřené scéně, máš pravdu. A tam to všechno začalo. Ano. Pojďme si zaspívat. Hostem blízkých setkání je herec a scenárista Jaromír Hanzlík. Krásně si povídáme o filmu, o dětství na jevišti, o štěstí, které ho potkalo, jak ústním podáním se dostal do Vinohradského divadla, kde 30 let strávil v nádherných rolích a propůjčil jim sám sebe. A to pořád není komplexní obrázek mého dnešního hosta, tak já zkusím takový náš nástřel. Kdyby si měl 2 roky úplného svobodného volna, nebyl vůči ničemu vázán, kam bys jel, s kým, co bys četl a jakou hudbu bys třeba chtěl mít sebou? No, to je taky otázka, víš.
2 roky volna. Já jsem člověk poměrně, nejsem línej. Já jsem poměrně jaksi docela pracovitej, takže si nedokážu představit 2 roky volna. Protože já jsem teď už samozřejmě ve svém věku v penzi a když ráno vstanu, tak jdu do penze, tam jsem celý den a když druhý den se probudím a vstanu a tak jdu do důchodu a tam jsem celý den. A ona to je makačka, to počkej, to uvidíš. Jo, to není žádná sranda. No pro nás aktivní určitě. Tam se otvírají možnosti. No, že? Jasně, no. A já se snažím, protože kdysi mě jeden kolega říkal, herec ten musí chodit po světě s otevřenýma očima. A od okamžiku, kdy jsem pochopil, co to je hard disk, tak jsem si uvědomil, že taky máme každý svůj hard disk a na ten ukládáme některé věci. A herci by měli na ten hard disk ukládat všechno. Protože ono všechno se jednou může hodit. Každá maličkost, zdánlivá maličkost, něco přeslechneš, někdo něco vidíš, něco, tak když se to tam uloží, tak ty jako herečka přece víš, že při práci na nějaký role najednou se to tam z toho počítače v hlavě vyjeví a můžeš to použít. Takže i kdybych měl ty 2 roky prázdnin, tak ten můj hard disk stejně bude makat. No tak může se stát, že někdy se hard disk přeplní informacemi a malinko si žádá jako restart, reset. Tak nemusí to být 2 roky, ale vábil by tě to do nějaké země nebo už si třeba rád doma? O tobě se ví a často se mě lidé ptají, zda si ještě nějak ve Švýcarsku nebo zpátky. To Švýcarsko je k tobě vázané. No, jel bys tam nebo třeba někam úplně jinam? No, tam jsem byl 15 let, bylo to krásný a teď už jsem zase přes 10 let zpátky, ale to se ptáš dobře, protože když si vzpomenu na svoje studentská léta, tak já jsem tehdy měl takovou touhu jednak hrát divadlo, samozřejmě, ale pak jsem měl strašnou touhu cestovat. Mm-hmm. Mě to strašně lákalo do světa. Protože si pamatuju, jak můj tatínek říkal, že vzali na záda tele, to byl takový ruksak, batoh, že jo, tele se tomu říkalo, až jeli do světa, poznávat svět. No a to mě strašně lákalo, jenomže víme, jakou dobu jsme prožívali, že prostě výjezdní doložka a devizový příslib nám to nějakým způsobem léta hatil. No a teďko na starý kolena, kdybych chtěl se rozjet po světě a třeba se podívat na Machu Picchu, nebo já nevím, na nějaký krásný věci, tak ti přiznám, že ta touha tady je, ale už třeba ta představa, že budu sedět 24 hodin v letadle, abych se dostal do Austrálie, tak tam mi to trošku rozmělňuje, tu mou touhu. No, ale cestování, to doporučuji každému. Mladí lidi mají dneska takové možnosti, tak ať nesedějí na zadku a jedou do světa. A hlavně, ať se vrátějí s tím, co ve světě nabudou za zkušenosti. Spousta věcí, když už se nechce cestovat, se dá najít třeba v knihách a ty určitě sbíráš i z knih na svůj hard disk. Máš něco teď rozečteného zajímavého třeba, nebo chystáš se? No, já vzhledem, jako inspiraci pro nás. Já vzhledem k tomu, že zatímco jsme natočili film a Jirka Adamec se zavřel do střižny a dělal postprodukci, tak já jsem si koupil zase tušku a sešit a do toho jsem napsal další příběh, který momentálně trošku cizeluju, aby to mělo nějakou úroveň, abych to mohl někde nabídnout, takže jsem teďko na čtení moc času neměl, spíš jsem se věnoval tomu psaní zase. No ale jestli spatří světlo světa ten můj nový příběh, to záleží na tom, kolik diváků přijde na Gentlemana, protože teprve úspěch toho filmu naznačí. Otevře dveře dál, přesně. Přesně tak. Držíme palce. S Jaromírem Hanzlíkem dodávám já teď už živě ze studia a opět lituji, že už poslední vstup je před námi, ale my ho ještě krásně využijem. Inspirovala mě teď ta píseň, tak jenom letmo. Máš rád víno? Ano, ano, mám. Červené nebo bílé? Nedáte-li červené, dejte aspoň bílé. A popíš si třeba vínko, když píšeš ten nový scénář, o kterém jsme mluvili? To ne. Čistá hlava. Ano. Čistý hard disk. Jo. Přece jenom je potřeba občas zahojit některé věci, které život přináší na ten hard disk, ze kterého píšeme. Co tobě dělá radost? Co všechno ti obnoví ten elán v tobě? Cokoliv, krom vína.
Tak víš co, já hrozně rád chodím do přírody. Příroda mě nabíjí a v poslední době, posledních pár letech, jsem se zase vrátil na kolo a jezdím na kole. A když člověk jede tou přírodou krásnou na kole, tak to člověka nabíjí, to je energie. Ty jsi velmi aktivní. No, tak snažím penzista. Se. Ano. Ve filmu Léto s gentlemanem jezdíš i na koni, nepletu se. No ano, no, ale tam je takovej, zase takovej svár, scenarista a herec. Když scenaristovi se líbí hrdina, že přijede na koni, tak si neuvědomí, že ten herec na tom koni seděl naposledy před 30 lety, že jo. No, takže ten jsem prostě musel předtím pár těch hodin na tom koni strávit, abych tomu scenaristovi udělal radost jako herec. Já už jenom letmo závěrem, protože jméno kolegyně Daniely Kolářové tu padlo několikrát, že nenavazuje, protože Léto není navazování na ten film. Teď tady mezi písničkou jsme se o ní zmínili a já, když jsem si před měsícem pouštěla hodně Dvojku a hodně jsem si vlastně vylaďovala na naší stanici, do které jsem vstupovala, tak jsem zrovna chytla tebe a Danielu Kolářovou v nějakém rozhovoru. Měla jsem i pocit, že ty to moderuješ, nebo ano, co to bylo za pořád? Já jsem tady, že já jsem v televizi dělal Úsměvy asi 15 ano. let a když to skončilo, tak mě oslovili tady z Dvojky Českého rozhlasu a já jsem tady dělal podobný pořad, jako bylo v televizi a jmenovalo se to Hvězdný prach. A taky jsem to dělal několik let a vždycky to bylo tak, že když ta... Ale my jsme to nedělali živě, my jsme to točili a vždycky, když jsme to natočili, tak paní produkční řekla, no a já se vám ozvu, abychom si dali další termíny. Tak já ještě dneska čekám, že se mě někdo ozve, aby mě dal další termíny na Hvězdný prach. Jak to nepřichází? Tak věci přijdou, které mají. V tuto chvíli přijde ode mě, Jardo, malý dáreček, protože se opravdu už pomalinku loučíme. Tak než dám prostor na tvá závěrečná slova, tak ode mě jenom malá modrá kostička pro štěstí. Hrací, neb si prostě brilantní herec. Kostička od Kostkové, já si proto děkuju ti. No, děkuju ti. Ano, kostička od Kostkové, modrá, děkuju. Jarošku, já když se něco, koukám něco, na hodinky, co byste rád, ano. Tak vidím, že už se odtud do Strašnic nepřemístím, protože tam za chviličku začíná rozloučení s Vaškem Vodlíčkem, režisérem, s kterým jsem taky hodně pracoval. Tak myslím si, že bychom mohli společně tomu Vaškovi aspoň zamávat, ano. Protože on byl takovej opravdu veselý člověk a asi ve smutném na něj vzpomínat není dobře, takže já bych řekl, Vašku, měj se tam dobře a ať tam máš hodně srandy. Já jsem velmi ráda, že jsi se o tom zmínil a že teď vlastně může být nablízko s námi i duše tak kvalitního režiséra, jakým byl ona, se kterým ty jsi tolik pracoval. Jardo, moc děkuji. Bylo to opravdu pro mě blízké. Doufám, že i pro naše posluchače. S vámi se loučím a těší se zítra Stáňa, já pozítří a tobě, Jardo, hodně štěstí do psaní a do všeho. Já ti moc děkuju, nejenom za tu kostičku. Děkuju. A s vámi se loučím, milí diváci. A prosím, nezapomeňte Léto s gentlemanem v kinech od 14. února.